Učíte se česky už dlouho, ale pořád máte problém, když musíte mluvit česky? Bojíte se, jste nervózní, máte strach, že uděláte chybu, že vám lidé nebudou rozumět, nechcete se cítit hloupě? Pojďte to společně změnit. Přihlaste se do 5denního minitréninku Mluv česky v pohodě a bez stresu. Celý minitrénink je úplně zdarma a začínáme 10. června. Čeká nás 5 společných dní. Každý den vám pošlu jedno video s konkrétním tipem, technikou, která vám pomůže lépe mluvit česky. Každý den dostanete jeden konkrétní úkol, kde si prakticky češtinu vyzkoušíte, budete prakticky mluvit a dostanete moji zpětnou vazbu. Těším se na vás.